Zdravím vás. Stojíme nedaleko místa, kterému se říká Tři vody, někdy také u Tří vod. Jen pár kroků za mnou se do řeky Hané vlévá Mořický potok a o kousek dál Broděnka. Když přijdou velké deště, je to právě tady, kde se začnou vody vylévat a zaplavovat okolní pole. Občas stoupne voda i zcela nečekaně, stačí, když zaprší na Drahanech, odkud Haná i Broděnka přitékají. Jednu takovou nečekanou bleskovou povodeň připomíná i tento křížek z roku 1859. Stojí tu jako poděkování za záchranu dětí, které si na břehu řeky hrály, když přišla velká voda. Podle legendy přežili všechny, až na sirotka Mařku, která však zachránila dítě svých chlebodárců a sama přitom zahynula. Nechala jsem se touto legendou trošku inspirovat. Je dost pravděpodobné, že se podobné události mohly v minulosti opakovat i vícekrát, jen zůstaly zapomenuty. Právě v místě soutoku Tří vod ztratil Tarn svůj posvátný pazourek, dosud jediný archeologický nález z období mladšího paleolitu v Mořicích. Co na tom, že se našel až ve zdejší cihelně? Za těch 20 000 let se krajina změnila, Haná mohla téci úplně jinými místy, vytvářela meandry, slepá ramena, vyvýšené ostrůvky, prorážela si nové cesty a vylévala se do krajiny stejně jako dnes. Okolní úrodná pole jsou toho důkazem. Posun o kilometr sem nebo tam za tak dlouhou dobu není nic neobvyklého. A právě tady vám přečtu další úryvek z povídky Kámen v hlubinách. Stará šamanka zvedla hlavu. Oči jí potemněly. Přichází voda, vydechla. Cítila to v kloubech, ve starých kostech, v ševelení trávy. Bylo třeba jednat. Bez váhání zamířila do středu osady. Hlasem, který navzdory jejím létům měl sílu rozkazu, svolala lid. Zatímco ženy přinášely obětiny a muži stavěli posvátný kruh z větví a kamenů, šamanka pátrala pohledem mezi tvářemi. Její zrak padl na Iku. Ukázala na ní prstem a řekla: ona umí rozmlouvat s bohy. Nikdo nezapochyboval. Ika polkla na sucho. Všichni se jí klaněli, oči plné naděje hleděli právě na ní. Cítila tlak, ne zvenčí, ale uvnitř. Srdce jí bušilo, ruce se chvěly. Věděla, že není vyvolená, žádné hlasy bohů neslyšela. Ani k ním svými písněmi nepromlouvala. Přesto kývla. Stařena k ní přistoupila, položila jí dlaň na čelo a zašeptala slova povzbuzení. Bohové slyší jinak. Tvé mlčení je jim bližší než naše hlasitá slova. Ika beze slova přikývla. Vzala z šamančiných rukou obětní květiny a vykročila k vodě. V tichu, které nastalo, bylo slyšet jen šplouchání vody a dech větru v suchém rákosí. Sestupovala pomalu, téměř slavnostně, k místu zvanému Srdce vod. Tam, kde se do jediné tůně slévaly 3 prameny. Řeka, potok a přítok z lesů. Vznikalo něco víc než jen vodní tok. Hloubka, která dýchala sama za sebe. Temná a tichá. Celý kmen stál v kruhu opodál. Jen buben zněl jako vzdálený tlukot srdce. Vstoupila do vody. Jestli chcete vědět, jak to dopadlo, co se stalo s Ikou a jakým způsobem Tarn ztratil svůj pazourek, musíte si počkat na knihu. Smlouva s vydavatelem je uzavřená, kniha vyjde ještě letos. A pokud byste ji chtěli získat zadarmo, je tu pro vás soutěž. Stačí se podívat na minulý příspěvek a splnit soutěžní podmínky. Zatím se loučím a někdy zase na viděnou.